V současné společnosti mi nejvíce schází důvěra, solidarita a tolerance. Důvěra jako základní pojící prvek společnosti, který když se vytrácí, tak se rozpadá i celá společnost. Důvěra, která je naprosto zásadní, zvláště v dobách, kdy je svět složitější a složitější a kdy ta důvěra dokáže tu rozličnost světa nějakým způsobem spojovat. A pokud se důvěra ztrácí, tak se svět a komunita a společnost v něm rozpadá. A nejde to napravit žádnými pravidly, zákony nebo nějakými předpisy. A prostě musí být mezi lidmi. Druhá věc je solidarita. Ono to navazuje. Prostě solidarita v tom, že když se někomu nedaří, ale nejenom v mém nejbližším okolí, ale i v mé komunitě, v mé kultuře, na mém kontinentě a na tomto světě, že když se někomu nedaří, tak se nebudu tvářit, že se nic takového neděje, ale prostě budu připraven nějakým způsobem, který je možný, tak připraven pomoci. A tolerance. Tolerance jako něco, co ty příkopy, které mezi námi se vždycky budou dít, tak co dokáže překlenout. Jako něco, co mi umožňuje přijmout cizí názor, nedívat se na svět úplně černobíle, ale prostě vidět možnost, že nejenom ta moje cesta je ta jediná správná, nejenom ten můj jediný názor je ten, který má platit. A to jsou tři základní hodnoty, které mě v dnešní společnosti chybí. Každý politik, ať chce nebo nechce, tím, že je součástí veřejného prostoru, tak prostě je nositelem hodnot. Když je nositelem pozitivních hodnot, bere se to jako samozřejmé. Když je nositelem negativních hodnot, mnoho lidí to bere jako výmluvu pro svá selhání. A to je největší odpovědnost politiků. Každá krize je zároveň příležitostí. Prostě dochází k obrovskému přeskupení energie a také k prověření hodnot. A já věřím, že i tahle krize může vést k tomu, že si mnozí uvědomí, co tou pravou hodnotou a co tím nejdůležitějším v jejich životě je.